Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát jsou to moje nákupy. Vzhledem k tomu, když se koukám na tu hromadu, tak mě napadá, že někdo, nebudu jmenovat, točí přečteno po týdnech, tak já s tím, kolik toho nakupuju, bych měl spíš točit nákupy po týdnech. Takže to nějak rozdělíme a můžeme jít rovnou na to. U něčeho jsem kvůli vám udělal výjimku a začal jsem číst anotace. Tak jako první je tady audiokniha Vražda na faře od Agáty Christie. Je to první díl se slečnou Marplovou, prostě klasická anglická detektivka. Mě to zaujalo, protože audioknihu načetla Růžena Merunková. Já mám její hlas moc rád z dabingu, takže jsem si koupil svoji první audioknihu na CDčku. Všechny ostatní mám buď to v audiotéce, nebo přes nějakou jinou aplikaci. A tohle je teda první fyzická. Musel jsem dokonce zprovoznit starou věž. Ale říkal jsem si, že za ten hlas mi to stojí. Tak uvidím, jaký to bude. Tak jako další knížku tady mám S naprostou jistotou od Adama Meissnera. Doufám, že se tak čte. Meissner, kdo ví. A tohle měl být thriller o dvou sestrách, kdy každá před druhou něco tají, jedna před druhou tají, že je zpěvačka, což není tak asi úplně hrozný, a ta druhá tají, že píše román, a ta zmizí. A potom se ukáže, že nějaké detaily z toho románu, co napsala, odpovídají skutečnosti, takže ta první sestra se snaží vypátrat podle toho, co je napsané v té knížce, co se stalo. Zní to zajímavě, tak uvidíme. Tak jako další tady mám Poslední nadechnutí od Václava Křivance, co popravdě řeknu hned na začátek, ta knížka má opravdu příšernou obálku. Ta je opravdu ošklivá, asi na základě obálky bych si ji nevybral. Jedná se o thriller, podle anotace se z toho prakticky nedá nic moc zjistit. Má jít o sériové vraždy. Tuhle knížku jsem si koupil čistě na doporučení od Dany Goliášové, protože jí se líbila a zaujalo mě to, ale podle anotace ani podle obálky bych si ji určitě nevybral. Takže uvidíme, až ji přečtu. Tak a další tip od Dany Goliášové, Zeměpisná šířka 0 od Windsora Chortona, kdo ví. Tohle by mělo být něco jako 15 minus, to znamená Survivor lidí v divočině. Má tady jít o nějakou nevydařenou, tuším, ekologickou expedici. Anotace opět, nic moc se nedočtete. 15 minus se mi tak úplně nelíbilo, tak budu doufat, že tohle bude lepší. Jako další tady mám Pohřeb od Neila Crosse. Tady v anotaci prakticky vůbec žádné informace o ději v knize nejsou. Zaujala mě obálka, zaujala mě cena, stála asi 40 korun ve výprodeji na knihy Dobrovský. Tak jsem si řekl, že za to nic nedám, když ji vyzkouším. Tak, potom jsem si koupil první díl ságy, protože na YouTube jsem ji viděl skoro u každého YouTubera hodnocení, všichni to úplně vynášeli do nebes. Já úplně komiksy nečtu, ale protože už prakticky několik let, protože už to má hodně dílů, jsem opravdu to viděl v superlativech vyzdvihované, tak jsem si řekl, knižní klub má slevu, tak tam přihodím tohle a uvidíme. Upřímně, přišlo to dneska, mám to přečtený, dostalo to 5 hvězdiček, je to prostě skvělý, je to absolutně úžasný. Ta kresba je taková, nechci říct jednodušší, ale není úplně detailní, každopádně je skvělá. Ten děj je skvělý, víc vám řeknu včíst nebo nečíst, každopádně rovnou můžu říct skvělý. A samozřejmě objednávám další díly. Tak, potom jsem nakupoval v antikvariátu. Tuhle knížku, 5 dílků pomeranče od Joanne Harrisové, jsem viděl doporučovat Bychličku. Zároveň já jsem čet trilogii Čokoláda, kdy se mi první a třetí díl hodně líbil, ten druhý byl takový za mě průměrný. Každopádně se mi líbilo, jak píše. Našel jsem v antikvariátu tuhletu knížku za 40 korun. Takže tam nebylo o čem. Zároveň ve stejném antikvariátu měli od Joanne ještě další knihu Svatí blázni, tak jsem ji k tomu přihodil, protože byla asi za 20 korun, takže nebylo o čem přemýšlet. A potom jako poslední jsem si přihodil od Mary Higgins Clarkové Kdo tě hlídá, což já jsem od Mary Higgins Clarkové zatím nic nečetl, vím, že je
hodně čtená, hodně slavná. Knížka mě zaujala. Jediné, co mě mrzí, je, že teda antikvariát na webu uváděl, že kniha je ve velmi dobrém stavu. A jak vidíte, prošla namočením nebo něco takového. Je vlastně dokonce zvlněná i ta pevná obálka, takže za mě bych tuhle tu knihu určitě neoznačoval jako ve velmi dobrém stavu, ale ke čtení to nebrání, takže uvidím. Tak, potom jsem dělal větší objednávku na Dobrovském a vybral jsem si Stesk pokrvy. Tohle by mělo být kniha nebo trailer z italského prostředí o sériových vraždách, jak už to tak bývá. A mělo by tam být i prvky kanibalismu. Mě už zaujalo to, že to je sériový vrah z Itálie, že to není Amerika, že to není Anglie. Takže kvůli tomu jsem si ji vybral a uvidíme. Tak potom jsem si vybral další thriller, Patrioti. Tohle by měl být severský thriller, kde by mělo jít o svobodu slova, tisk, vraždu novinářky. Tohle téma mě poměrně zajímá. Je to trošku něco jiného, než obvykle čtu. Není tam sériový vrah, je tam spíš nějaký vyděrač nebo nějaká skupina vyděračů. Zaujalo mě to, mohlo by to být dobrý. Tak, potom jako další knížku jsem si vybral Ashley Bellová. Tady se můžeme dočíst, že to je světový bestseller a thriller roku. No, tak schválně, jestli to tak bude. Každopádně anotace je tady hodně zajímavá. Hlavní hrdinka, nevím jak se jmenuje, Bibi, se od lékaře dozví, že jí zbývá rok života. Ona tomu nechce uvěřit a potom by nějaká tajemná žena měla říct, že tedy přežila nebo zůstala naživu právě, aby zachránila život Ashley. Zní to, řekněme, tajemně, nadpřirozeně trošku, zaujalo mě to, tak uvidíme. Tak, další knížka, Tiché dívky od Erika Rikstada. Tohle je detektivní román, takže detektivka, možná lehce thriller. Líbí se mi, že to je z Vermontu. Vermont mě třeba ve filmech se mi hodně líbí. Každopádně, proč jsem si knížku koupil, já jsem dostal k Vánocům knihu Číhání, taky od Erika Rikstada, a to je druhý díl, takže logicky potřebuji první, takže mám první díl a můžu začít číst. Tak potom je tady Zlodějka knih, předpokládám, všichni četli, já si připadám jak úplně poslední, který ještě nečetl. Měl být o příběh z druhé světové války, kde tedy vypravičkou je sama smrt. Víc o tom nechci vědět, anotaci jsem si záměrně nečetl, protože mě knížka opravdu zajímá, chci být překvapený, všichni ji vynášejí v superlativech, takže nechci mít žádná očekávání a uvidíme. Tak další je tady Prostá pravda od Jodie Picoultové, tady by mělo jít tedy o nalezené mrtvé novorozeně, kde jeho matka, jak se záhy ukáže, je z komunity Amishů. A potom tedy tam bude následovat soudní proces. Amišská komunita mě zajímá už podle té druhé série, kterou čtu s vyšetřovatelkou Kate. A Jodie píše opravdu skvělé knihy, takže soudní proces s Amiši, to zní hodně dobře. Uvidíme, jaká bude realita. Tak, jako poslední knížku, kterou vám v tomhle videu chci ukázat, jsou Laskavé bohyně. Za mě je to asi nejtlustší Odeonka, jakou jsem kdy viděl. Má přes 900 stran. Trošku mě děsí. Neděsí mě teda jenom těch 900 stran, ale i to, o čem má být. Má to být tedy příběh z druhé světové války z koncentračního tábora z pohledu nacisty. Hodnocení má hodně rozporuplná. Někdo knížku vynáší do nebes, někdo říká, že to je prostě absolutní zvěrstvo. Proč jsem si knížku koupil? Měl jsem 20% slevu Dobrovského a už jsem na knížku koukal hodně dlouho. Ona bývá hodně drahá, takže s tou 20% slevou se to relativně vyplatilo. A hlavně, pokud si to pamatuju dobře, tak Irenka Skihánková říkala, že bude ve společném čtení. A když už o ní mluvila, tak mě to zaujalo, protože příběhy z druhé světové války mě zajímají. Vlastně nic takového jsem nečetl, že by to bylo opravdu z pohledu nacisty. Vždycky jsem četl, že to je někdo, kdo v tom koncentračním táboře je uvězněný, nebo je v odboji, nebo něco takového. Každopádně nikdy ne z pohledu nacisty. A tohle vypadá zajímavě. Upřímně, těch 900 stran mě opravdu děsí. Je pořádně těžká. Každopádně písmena nebo text je tam velký, takže to nebude tak těžké přečíst. Upřímně jsem zvědavý. Tak jo, to je prozatím všechno, jsem rád, že jste se na video dívali. Dejte mi dolů komentářů vědět, jestli jste nějakou z těch knih četli, jak se vám líbila, případně jestli se na nějakou z nich chystáte, že bychom mohli sladit čtení dohromady a potom si dát vědět, co a jak. A já se budu těšit u dalšího videa a když se koukám na tu hromadu vedle mě, tak to bude taky o nových knížkách. Takže se mějte hezky
a ahoj.